Milé sestry, bratři, vážení přátelé, hosté, myslím, že děti už nám dnes odvyprávěli celé kázání, teď nevím, jestli já vám mám ještě možnost něco více říct, než nám řekli děti, protože příběh o narození Ježíše je pro nás skutečně tím inspirativním to, že se nám narodil Spasitel, který máme šanci, máme novou šanci na věčný život díky jeho oběti. Jak můžeme všichni vnímat, dnes jsou Vánoce, lidé kolem nás prožívají svátky míru, klidu, pohody, štěstí, alespoň tak si přejí tyto svátky prožívat. Dnes jsou si lidé blíže než který jiný kolí den v měsíci nebo v roce, protože myslím, že málo kdo si dnes odpustí to, aby nestrávil tento dnešní den a především večer se svojí rodinou, se svými blízkými a přejí si tento den tak nějak strávit spolu. Možná jak se v jedné písni zpívá škoda, že jenom jeden den v roce. Ale tak se můžeme také zeptat, a co znamenají Vánoce pro nás? Možná nás napadne, že vůbec nic, protože je to pohanský svátek, kdy pohané slavili den zrození slunce, tedy nějakou naději toho, že znovu přijde léto, znovu přijde krásné počasí, teplé, znovu přijde úroda, příroda se znovu probudí a tak oslavovali, že slunce se znovu narodilo. A můžeme si říct, křesťané se snažili pohanům přiblížit tím, že místo dnu zrození slunce, tedy řekli, narodil se nám Mesiáš, tedy nenarodilo se slunce, narodil se Ježíš a on je tou naší nadějí pro ten lepší život. A tak můžeme mít k Vánocům různý postoj. Můžeme se tvářit, že Vánoce neexistují, můžeme je ignorovat a může se nám to také do značné míry podařit. Tehdy, když také obětujeme vánoční cukroví, řízečky z kapra a minimálně na půl měsíce úplně odstraníme z našich domácností televizi. Pak máme možnost tyto svátky úplně ignorovat. Ale přesto myslím, že lidé kolem nás tak tou svojí vánoční náladou, tu sváteční přece jenom trochu nakazí. Máme možnost také Vánoce vnímat podobně jako ostatní a zúčastnit se toho předvánočního šílenství, nakupování, zhánění dárečků, uklízení, vaření, pečení, a zkrátka něčeho, co nás naprosto vysílí, kdy ty lidé už skutečně toho 24. si vysílení sednou k tomu večernímu stolu a pak možná už večer vysílením usínají, protože to předvánoční šílenství bylo tak obrovské, že pak celé svátky mají k tomu, aby se z toho tak nějak dostali. A tak můžeme nějak podobně trávit Vánoce, kdy si budeme užívat dobrého jídla, budeme sedět před televizní obrazovkou, sledovat spoustu pohádek a veselých filmů a budeme si to zkrátka užívat, odpočívat. A nebo můžeme Vánoce také využívat k tomu, že tento vánoční příběh, tedy příběh o narození Ježíše Krista, budeme vnímat trochu více v tomto období. Možná si ptáme, proč v tomto období. Využijeme toho, když lidé, i nevěřící lidé, jsou ochotní právě v tomto období slyšet tento příběh o narození Ježíše. Jindy v roce neposlouchají příběh o narození Ježíše, ale ve vánočním období každý rok znovu a znovu mohou poslouchat příběh o narození Ježíše. Tak vnímám, že je to také určitá misie, evangelizace pro tyto lidi. A naší práce je, aby jsme ukázali, že to není pohádka. Protože tím, že se tento příběh každým rokem stále a stále znova vypráví, možná mnozí lidé už, a zvláště děti, o narození Ježíše příběh vnímají jako pohádku. A tak je na nás, abychom ukázali, že to není pohádka, že je to skutečný příběh, ale který neskončil tam někde v jesličkách, který pokračoval ještě Velikonocemi na kříži a který pokračuje také dnes v našich životech. A tak dnes také společně s vámi chci otevřít tento příběh o narození Ježíše, ale podívat se možná na něho z trochu jiného pohledu, než nám dnes představili děti. My tento příběh máme zapsán ve dvou evangeliích a vy určitě víte, ve kterých. Je to evangelium Matouše a Lukáše. Pouze v těchto dvou evangeliích máme zapsán příběh o narození Ježíše. Tedy Matouš 1. kapitola od 18. verše. Narození Ježíšovo se událo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubena Josefovi, ale dříve, než se sešli, shledalo se, že počala z Ducha Svatého. Její muž Josef byl spravedlivý a nechtěli vystavit hanbě.
Proto se rozhodl propustit ji potají. Ale když pojal ten úmysl, hle, anděl Páně se mu zjevil ve snu a řekl: Josefe, synu Davidův, neboj se přijmout Marii svou snoubenku, neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. A u Lukáše, Lukáš 1. kapitola od 26. verše, když byla Alžběta v 6. měsíci, byl anděl Gabriel poslán od Boha k galilejského města, které se jmenuje Nazaret, k paně zasnoubené jménem muži Josef z rodu Davidova, jméno té pany bylo Maria. Přistoupil k ní a řekl: buď zdráva, milosti zahrnutá, Pán s tebou. Ona se nad těmi slovy velmi zarazila a uvažovala, co ten pozdrav znamená. Anděl jí řekl: neboj se, Maria, vždyť si nalezla milost u Boha. Ale počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. A Maria řekla, 38. verš, hle, jsem služebnice Páně, staň se mi podle tvého slova. Anděl pak od ní odešel. Z těchto pasáží se také dozvídáme, na koho pisatel dává větší důraz. Zatímco Matouš dává tak nějak větší důraz na Josefa a Marie tak zmíněna trochu vzpozdálí, Lukáš dává přesně opačný důraz. Hovoří o Marii a o Josefovi se zmíní jen okrajově. A tak mám trochu pocit, že dnes křesťané daleko více čtou evangelium podle Lukáše, protože o Josefovi se toho mnoho nehovoří, zatímco Marie je vyzdvížena na Bohorodičku, lidé dnes o ní často hovoří, dokonce se k ní modlí. A tak někdy v tom příběhu narození Ježíše Krista, v tom vánočním pojetí tohoto příběhu mám takový dojem, že Josef je dobrý pouze k tomu, aby měl kdo vést toho oslíka, na kterém sedí těhotná Marie, když cestují do Betléma. Co vlastně o Josefovi víme? Musíme si tak nějak přiznat, že kromě toho, že se stal adoptivním otcem Ježíše, téměř vůbec nic. Když pročítáme rodokmeny, které jsou zapsány tedy v těchto dvou evangeliích, pak zjistíme, že ani vlastně nevíme, kdo byl jeho otcem. Protože Matouš říká, že byl splozen Jákobem, zatímco Lukáš, že byl synem Héliho. O jeho jednání, o tom, jaký Josef vlastně byl, nám také napovídá snad jenom jeden text Bibli. A to Matouš, když hovoří, Josef byl spravedlivý. A proč? Protože chtěl Marii propustit potají. A tak nás může napadnout, a co to znamená o jeho spravedlnosti, nebo proč byl spravedlivý, že se snažil Marii propustit potají, co bylo na tom spravedlivého? Zasnoubení bylo pro Židy řádná smlouva o manželství. Proto také úmrtím partnera se stávala snoubenka vdovou. Pro zrušení zasnoubení se také musel dát lístek rozloučení, podobně jako v manželství. Tedy byla to velmi jasná zákonná smlouva, nebylo to jenom tak, jak jsme možná dnes zvykli. Jo? Byla to tedy jasná předmanželská smlouva a pro rozluku musel být dán lístek rozloučení. I nevěra se v té době trestala stejně jako v manželství, tedy smrtí. Zasnoubení se konalo, když bylo dívce mezi 12. až 13. rokem a chlapci mezi 18. až 24. lety. Po těchto zásnubách ti snoubenci ještě nějaký čas žili u svých rodičů a to bylo období, kdy si připravovali na svoji domácnost. Chlapec v tom období se měl postarat o bydlení, tedy měl buď postavit dům nebo přestavět dům svých rodičů a dívka se postarala o výbavu pro jejich domácnost. V tomto období také mezi snoubenci nemělo docházet k manželskému styku. Josef byl tedy s Marií zasnouben a v tomto období Marie otěhotněla. Josef tedy mohl dát průchod spravedlnosti tím, že odhalí Mariinu nevěru a Marii by za to čekala smrt. A nebo Josef se rozhodl ještě nějak jinak. Josef se rozhodl, že Marii tajně propustí. Co by tím vyřešil? Možná si říkáme, není to o nic lepší řešení, ale ono to nebylo tak jednoznačné, protože přece jenom židovství se tak nějak tolerovalo, že muž mohl mít i intimní poměr s více ženami, pokud tím neohrozil právo jiného muže. Ano, tedy pokud
neměl poměr s vdanou ženou, tedy ženou někoho jiného muže, pak mohl mít intimní poměr s více ženami, tedy ať již svobodnými dívkami nebo vdovami. Ovšem pokud z tohoto vztahu vznikl nějaký závazek, který mělo se narodit dítě, pak bylo povinností tohoto muže se o ženu i o dítě postarat, a to tím, že si ji vzal za ženu. A tak muži mohli mít někdy i více žen. Proč tedy Josef chtěl Marii propustit potají? Josef ve svém chápání, a myslím, že každý muž ve svém chápání by pochopil, že Marie mu byla nevěrná s někým jiným. A jestliže by se na to přišlo, že mu byla v období zasnoubení nevěrná, pak by musela zemřít jako cizoložnice. Pokud by však v tom období byla svobodná, pak měla plné právo se oddat jinému muži, se kterým může znovu založit rodinu, protože ten muž by měl následně povinnost si Marii vzít za ženu a postarat se o ní. A tak se Josef rozhodl, že Marii tajně propustí, tedy před okolím budou tvrdit, že Marie byla svobodná, tedy svobodně se mohla rozhodnout pro vztah s jiným mužem a svobodně tak dovolí Marii, aby si vzala toho svého milovaného, se kterým čeká dítě a se kterým bude chtít založit rodinu. Proto se hovoří o tom, že Josef byl spravedlivý, protože nechtěl ublížit Marii. Nezáleželo mu na sobě, záleželo mu na ní. Chtěl, aby byla šťastná. Chtěl, aby mohla šťastně žít s jiným mužem. Když chceme zjistit, jaký byl vztah mezi Marií a Josefem, zjistíme, že toho také mnoho nevíme. Máme opravdu velice málo zpráv. Kolik měli let? Když se díváme na vánoční příběhy, na příběhy, jak putuje Josef s Marií do Betléma, pak to jsou dva krásní mladí lidé, kteří tam někde putují s tím oslíkem. Ovšem, bylo to tak ve skutečnosti. Ellen Whiteová nám v knize Touha věku píše, že jeho bratři, Ježíšovi bratři, byli starší než Ježíš. Že tedy Ježíš měl bratry, kteří byli starší než Ježíš. Také Ježíš, když umírá na kříži, víte, komu svěřil svoji matku Marii do péče? Janovi. Pokud tedy jeho bratři by byli synové Marie, v židovství bylo zvykem, že nejstarší syn, prvorozený syn, vždy získal celé dědictví po svých rodičích, ale zároveň závazek postarat se o své rodiče až do jejich smrti. A pokud tento prvorozený syn zemřel, pak stejné právo i povinnosti přecházely na toho druhého rozeného a pak další a další v pořadí. Tedy z toho vyplývá, že Ježíšovi bratři nebyli Marijní synové. Z toho tedy můžeme usoudit, že Josef byl zřejmě vdovcem. Josef tedy prožívá velkou bolest, když mu umírá jeho první žena a on zůstává sám se svými dětmi. A tak nejen se musí postarat finančně o to, aby zajistil rodinu, ale musí se postarat také, aby vychovával své děti. A tak se po nějakém čase rozhodne, že se znovu zasnoubí a vezme si za ženu Marii. Co víme o Marii? Když se podíváme na ty krátké zprávy, které máme, pak víme, že zatímco Lukáš k Alžbětě udává její původ, tedy jejich rodiče, u Marie tento původ neuvádí. O Marii píše pouze, že byla panna a přiřazuje ji k Josefovi, že byla zasnoubená s Josefem. Jistě, to je velmi málo zpráv o tom, abychom si dělali závěry, ale možná, když jdeme mezi řádky, z toho můžeme usuzovat, že Marie zřejmě neměla už své rodiče, že tedy zřejmě byla sirotkem. A jestliže hovoříme o tom, že dívky byly zasnubovány nebo zasnoubení probíhalo mezi 12. až 13. rokem a o Marii se píše, že byla stále panna a nebyla zasnoubená, tedy můžeme usoudit, že byla velice mladá. A tak z těchto jenom malých zpráv můžeme usoudit, že Josef jako vdovec se rozhodl, že se o Marii, která zůstala bez svých rodičů, postará. A to nejenom tím, že jí zajistí domov, kde by mohla žít, ale také tím, že si ji vezme jako svoji právoplatnou manželku a přivede spolu s ní na svět děti, tedy především syny, protože synové se mohli o ní postarat v jejím stáří. A teď Marie, jeho snoubenka, je těhotná.
A místo, aby přiznala svůj poklesek, aby se přiznala ke svému hříchu, tvrdí mu něco tak neuvěřitelného. Stále tvrdohlavě tvrdí, že je těhotná z Ducha Svatého. Nevím, jak bych se já zachoval jako muž, jak byste se vy jako muži v tu chvíli zachovali. Kdyby dívka, o kterou se chcete postarat, dívka, kterou jste chtěli udělat šťastnou, dát jí domov, dát jí děti, aby se měl kdo o ní postarat na stáří, kdyby tato dívka otěhotila s někým jiným a místo, aby se k tomu čestně přiznala, vám bude tvrdit něco tak nesmyslného. Myslím, že moje jednání by bylo asi trochu odlišné od Josefova. On se rozhodl, že ji tajně propustí, proto, aby Marie mohla být šťastná, aby si mohla vzít toho, kdo je muž jejího srdce, s kým čeká dítě a s kým může založit novou rodinu. Dále čteme, že když Josef přemýšlel nad tím, jak tuto situaci nejlépe vyřešit, ve snu se mu zjevil anděl. Víte, muž měl v židovství hlavní postavení. Vždy muž byl hlavou ženy, hlavou celé rodiny. Ale ne pouze hlavou rodiny, ale muž byl také tím hlavním v oblasti náboženství v rodině. Protože muž měl být knězem ve své rodině. Tedy předpokládalo se, že pokud Pán Bůh s někým bude hovořit, bude to muž. Ke komu tady Pán Bůh hovoří? Přes svého posla? Hovoří k Marii, jako k ženě. Spolu s Marií, když to teď řeknu obrazně, se domluví na tom, jak to bude dále vypadat, domluví se na tom, že Marie bude mít dítě a Josefovi neřeknou vůbec nic. Dokonce, když se Josef dozví o Marijině těhotenství, Pán Bůh nechá Josefa se trápit až do chvíle, kdy Josef zaujme určité stanovisko ve svém životě, jak tento problém vyřeší. A až ve chvíli, kdyby narušil svým řešením Boží plán, tedy rozhodl se, že Marii propustí, což Pán Bůh nechtěl, Pán Bůh chtěl, aby si ji vzal, až v této chvíli k Josefovi přichází anděl se zprávou neboli příkazem, neboj a vem si Marii. Tedy Josef dostává příkaz od Boha, vezmi si Marii. A jak na to Josef zareagoval? Čteme, že učinil tak, jak mu anděl Páně přikázal. Vzal si Marii za ženu. Josef se nezlobil na Boha za to, že s ním nemluví, za to, že nejdříve hovoří k ženě, což bylo nemyslitelné, aby obešel muže a hovořil k ženě. Nezlobí se na toho, že ho obchází a že ho nechal trápit se do té chvíle, než si uzavřel své stanovisko k celé situaci a až teprve, kdyby tím svým stanoviskem ten Boží plán narušil, teprve tehdy Pán Bůh k němu přichází. Josef, který mohl prožít klidné stáří jako vdovec v kruhu svých dětí, o kterého by se pak na stáří jeho děti postarali, tento muž je ochoten přijmout ve svém životě další problémy. Hanbu mezi lidmi za to, že jako muž nevydržel do svatby a přitom všem hrát v tom Božím plánu pouze druhé housle. Víte, Josef do této chvíle chtěl řešit pouze problém Marie. Od této chvíle je nucen do tohoto problému se také osobně zapojit. Protože přijetí Ježíše není pouze okrajová záležitost. Pro přijetí Ježíše do tohoto problému se musíme osobně zapojit. Ježíš je osobní záležitost každého z nás. Josef tím, že přijal do svého života Ježíše, přijal také mnoho problémů. A to již ať byla cesta s těhotnou ženou do Betléma, porod ve chlévě, útěk do Egypta, riziko pomluv ze smilství, což se také naplnilo, protože Ježíši to Židé velice rádi připomněli, my jsme se nenarodili ze smilství. A přitom všem není Ježíšovým skutečným otcem. Jeho velikost je v tom, že více než vlastní uplatnění, více než vlastní právo, o kterém dnes ve společnosti jde, protože se hájí práva občanů. Josef více než vlastní právo, než vlastní uplatnění v tom Božím plánu, preferuje Boží plán ve svém životě. A tak touží sloužit Bohu, i když mu to v životě na této zemi nepřinese žádné zvláštní ocenění. A když hovoříme o Marii, zjistíme, že o Marii toho také mnoho nevíme.
Byla to tedy zřejmě velmi mladá dívka. A když se podíváme na mladé dívky někdy mezi 12 až 15 lety, vidíte, jaké mají asi představy o životě. Možná určité romantické představy o svatbě, mladá dívka, která je zasnoubená, a tak možná má romantickou představu, jak bude vypadat svatba, jak bude vypadat život po boku milovaného muže, jak spolu založí rodinu. A náhle k ní přichází Boží posel. A jak jsme četli, řekneme, neboj se, Maria, neboť si nalezla milost u Boha. Hle, počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Víte, co je zvláštní, že ve slovech tohoto proroka, tohoto Božího posla nečteme, Marie, Pán Bůh si tě vybral. Souhlasíš s tím, aby se stála jeho nástrojem? Nic takového v tomto příběhu nečteme. Čteme, hle, počneš a porodíš. Jinými slovy, Pán Bůh to tak rozhodl, tak se stane. Všechny plány, které možná jako dívka měla, vzali za své. Jak to přijme její snoubenec? Uvěří jí? Co když ji opustí a zůstane sama? A nebo ještě hůře, a co když ji uzná jako ženu, která mu byla nevěrná a ona bude muset zemřít? Ale víte, co je zvláštní, že Marie takto vůbec nepřemýšlí. Ona vůbec takto nepřemýšlí a plně tu svoji budoucnost vkládá do Božích rukou. V dalších verších také můžeme číst, že se hned vydala na cestu k Alžbětě. Ona nečeká na to, až se tak nějak ukáže, že ten Boží posel měl pravdu, až bude mít fyzický důkaz, že je skutečně těhotná. Ale okamžitě odchází k Alžbětě. A Alžběta jí také za to blahořečí. Víte, dnes je mnoho lidí, ale žil také mnoho teologů, kteří popírají Ježíšovo narození z Ducha svatého. Považují to za legendu, protože to nemohou přijmout jako historický fakt. Ale víte, jsou situace, které v životě musíme přijímat pouze vírou. Protože k tomu, abychom přijali Ježíšovo vtělení, musíme mít víru. Ovšem, nevím, jestli jste si uvědomili, že stejnou víru museli mít také Marie a zvláště Josef. Protože kdo by uvěřil tomu, co se z lidského pohledu zdá jako lež a hloupá výmluva. A tak mnozí křesťané představují setkání s Ježíšem jako chvíli radosti a velkého štěstí. Josefovi a Marii však Ježíš působí problémy ještě před svým narozením. Když prožíváme život s Ježíšem, možná čekáme, že se nám v životě bude dařit tak, jak si představujeme. Máme určité představy, plány, za ně se modlíme a tak nějak čekáme, že Pán Bůh nám tyto představy naplní. A Pán Bůh skutečně vyřešil problém mezi Marií a Josefem tím, že Josef si Marii vzal za manželku. A protože Vánoce se období pohádek, můžeme říct, zní to jako pohádka. A tak se konala svatba, narodilo se jim děťátko a žili šťastně, dokud nezemřeli. A jak vypadá takový šťastný život s Ježíšem? Ještě dříve, než se Ježíš narodí, musí Marie ve vysokém stupni těhotenství, tedy v období, které je pro každou ženu velmi nepříjemné a také nebezpečné, v tomto vysokém stádiu těhotenství musí cestovat do Betléma, tedy dalekou cestu, a to dopravními prostředky, které jsou naprosto odlišné od těch dnešních pohodlných. Nevím, jak vy, věřím, že také, když něco plánujeme, když někde cestujeme, Modlíme se k Pánu Bohu, když cestujeme, aby nás chránil na celé cestě, aby nás také předcházel, a když někde přicestujeme, aby tam byl s námi. A možná pokud nemáme zajištěn nocleh, aby nám pomohl zajistit nějaké místo, kde budeme ubytováni, abychom strávili to možná dovolenou, nebo kam jedeme s Božím požehnáním a spolu s ním. A já věřím, že také Josef s Marií se modlili, když cestovali do Betléma. A Pán Bůh je skutečně chránil celou cestu. Přijeli do Betléma, jdou tou hlavní ulicí, navštíví první hostinec a v tom hostinci se Josef už nemůže dočkat, jaký pokoj Pán Bůh pro ně připravil. Aby posléze zjistil, že všechny pokoje jsou plné. Víte, já nevím, kolik bylo v té době
Betlémě hostinců nebo hotelu nebo míst, kde se mohli ubytovat pocestní. Když my jsme s bratrem Adame byli v Betlémě, pak tam bylo několik hotelů, kde turisté se mohli ubytovat. Možná tedy společně s Marií navštívili ještě jiný hotel, jiný hostinec, možná navštívili také některé soukromé domy, kde prosili o místo, kde by mohli přespat, aby posléze zjistili, že nikde pod střechou se pro ně místo nenašlo. A tak nakonec se dostávají na místo v hotelu podle Boží vůle. Do studené, vlhké jeskyně, plné ustájených zvířat, kde Marie nakonec zůstává ležet na slámě mezi výkaly ostatních zvířat. Ale vždyť tady nejde pouze o jednu noc, nejde pouze o pohodlí k tomu, abychom se vyspali na další den. Je tady přece možnost, že Marie porodí, protože již je ve vysokém stádiu těhotenství. A přesto Pán Bůh dovolil, aby skončili na takovém místě, aby se Ježíš narodil někde mezi výkaly ostatních zvířat a aby ho uložili do žlabu, ze kterého se krmí tato zvířata. A tak se projevuje Boží milost a jeho požehnání v životě. Po návštěvě mudrců se situace ještě více zkomplikuje, protože hvězda, Boží hvězda, která tyto mudrce vedla, to nezapomněla vzít přes Jeruzalém, aby upozornila velmi nebezpečného krále Heroda na to, že se narodil Mesiáš. A tak zatímco Josef s Marií se těší, že se vrátí zpět velmi brzy do Nazareta, kde věřím, že čekali také Josefovi děti na něj, až se vrátí, místo toho musí cestovat kam? Do Egypta. A když se podíváme na proroky, třeba proroka Izajáše, pak vidíme, že vidí v Egyptu draka, tedy Božího nepřítele. Útěk do Egypta vždy znamenal pro pravověrného Izraelitu útěk od Boží pomoci k pohanským bohům. A tak oni musí utíkat do pohanské země, odkud před 15 lety Pán Bůh svůj národ vyvedl. A proč? Matouš 2.15 říká, a byl tam až do smrti Herodovi. Tak se splnilo, co řekl Pán ústy proroka. Z Egypta jsem povolal svého syna. Musí utíkat do Egypta proto, aby se splnilo toto proroctví. Z Ježíšova dětství máme pak ještě jednu zprávu o návštěvě Jeruzaléma. A toto je také poslední zpráva o tom, kdy máme zmíněno ještě, že byl s nimi Josef. Josef tedy umírá někdy mezi Ježíšovými 12 až 30 lety. Marie se tedy velmi brzy stává vdovou a tak jí zůstává pouze Ježíš, který se však ve svých 30 letech ujímá veřejné služby, při které mnoho cestuje a tak Marie velmi často zůstává bez jeho přítomnosti. Marie také vidí, kolik lidí Ježíše nepřijímá. Vidí, kolik farizeů ukládá o jeho život. A pak také vidí, pak přichází chvíle, která je pro každou matku ta nejhorší. Chvíle, kdy stojí pod křížem a vidí, jak Boží syn, kterému mohla sloužit jako pozemská matka, jak trpí, jak umírá v hrozných bolestech, jenom proto, aby splnil své poslání. Marie řekla Gabrielovi, hle, jsem služebnice Páně, staň se mi podle tvého slova. Těmito slovy vlastně řekla, můžeš si v mém životě uskutečnit svůj plán, ať mě to bude stát cokoliv. Marie si také nic nenárokuje, neupozorňuje na svá práva, ale je ochotná stát se Božím nástrojem. Proto se mohla stát matkou Božího syna. A tak díky její oběti, díky její bolesti, kterou musela prožít pod křížem, dnes společně já i ty, můžeme být vděční za Ježíšovu oběť. Za to, že díky jeho oběti máme naději na věčný život. Toto je příběh o narození Ježíše Krista, ale přesto chci, abychom si z tohoto příběhu zapamatovali nejméně tři oblasti. A tu první je, že jsou situace, které musím přijímat pouze vírou. Víte, nevždy nám naše logika, náš rozum odpoví na všechny otázky. Protože ještě nikdo neslyšel, že by žena
mohla otěhotnět bez muže. Kdo k tomu uvěří, může se stát centrem posměchu. A tak víra je mnohdy centrem posměchu. To druhé, pokud jsem ochoten Bohu sloužit, pak přijmu úlohu, kterou mi Pán Bůh přidělí. A to i tehdy, když to bude role těch druhých houslí. Tedy role, která nám přinese v našem životě mnohem více trápení a problémů, než toho lidského uznání. A to třetí, že Boží služebník si nestanoví čas, dobu, způsob ani míru, jakou může Pán Bůh v jeho životě zasáhnout. Když vzpomeneme Mojžíše, Mojžíš chtěl okamžitě vyřešit situaci národa izraelského a dopadlo to tak, že musel utéct na poušť, kde 40 let pásl ovce. A pak, když k němu přichází Pán Bůh a povolává ho, pak už Mojžíš nechce. Když vzpomeneme Jonáše, také Jonáš nechce přijmout Boží povolání, protože to, co Pán Bůh chce, se nesrovnává s tím, co on by si představoval, jak on by chtěl, aby Pán Bůh působil. On chtěl, aby Pán Bůh zabíjel ty jeho nepřátele, ale ne, aby je zachránil a vysvobodil. Vzpomeneme proroka Ozeáše. Já nevím, kdo z nás by byl ochoten si vzít ženu nevěstku a tak celý život prožívat obrovskou bolest s tím, že nám bude žena stále nevěrná. A to pouze proto, aby se ten národ, který sleduje můj život, uvědomil, jak se asi cítí Pán Bůh, když národ izraelský od něj stále odchází. A přesto Ozeáš toto přijímá. Ani Marie a Josef si předem nenaplánovali svoji úlohu. Oni nepočítali s tou roli, kterou jim Pán Bůh přidělil. Přesto však byli ochotní tuto svoji roli přijmout. O Vánocích možná mnohé křesťanské země vzpomínají narození Ježíše Krista. Nevím, jestli je to dobře. Možná se nám jako adventistům zdá, že je to příliš nepříjemné, když se hovoří o narození Ježíše v tomto vánočním období. Já si říkám, že možná právě v tomto období se lidé dozvídají o narození Ježíše Krista. A tak možná i díky tomuto příběhu, který každý rok slyší, dnes neznáme, myslím si, že nenajdeme v České republice člověka, který by neslyšel někdy jméno Ježíš. Naším posláním je ukázat, že toto není pohádka, že Ježíš je živá osobnost, která může působit také v našem životě. A toto je evangelium, které my na základě toho, co tito lidé se o Vánocích dozvídají, co my těmto lidem můžeme přinést. Ale je dobré si také i v tomto příběhu vzpomenout roli Ježíšových rodičů a přemýšlet nad tím, zda i mne Pán Bůh může použít pro své dílo. Jsem také připraven přijmout úlohu, kterou má Pán Bůh pro mne připravenou. Víte, konec roku často může být takovou příležitostí ohlédnout se zpátky. Zpátky na ten náš život a zhodnotit, jak vypadal ten náš minulý uplynulý rok, anebo naše léta uplynulá. Zda jsme ta léta prožili s Bohem, zda nám přinesla v našem životě naplnění. A může to být také určité vize pro další období, které přijde za týden, kdy znovu přivítáme nový rok. Vize, zda chceme žít s Pánem Bohem také v tom příštím roce. Zda mu chceme odevzdat svůj život. A zda jsme ochotni také přijmout úlohu, kterou Pán Bůh pro nás bude mít. I když to bude možná úloha druhých houslí, zda jsme ochotni společně s Marií říct, hle, jsem služebník Páně, staň se mi podle tvého slova. Amen.